Ahoj, vítejte u dalšího videa od digitálních architektů. Dnešním tématem bude anonymní měření uživatelů. O co v podstatě jde? Jde o metodu, která měří, řekněme, reálný propad dat, která se propadají v důsledku nových nařízení v rámci cookie list. To znamená, každý e-shop, ideálně každý web by měl mít vlastní cookie listu nebo použít nějaké řešení třetí strany. A v důsledku toho se samozřejmě propadají data v rámci Google Analytics 4. To znamená, když jste měli e-shop a dokud jste nemuseli mít cookie listu, tak jste teoreticky měřili 100% dat. Když nepočítáme omezení ze stran aplikací, respektive operačních systémů z nich aplikací, prohlížečů jako je Brave, nebo nějakých samostatných blokátorů měření, takzvaných trackerů, tak jste teoreticky mohli měřit 100% dat. Ve chvíli, kdy přišlo nařízení nutnosti instalace cookie listy, tak od té doby mají uživatelé možnost říct, jestli souhlasí s tím, že je budete měřit, anebo s tím nesouhlasí, anebo s tím souhlasí pouze částečně. V tom dnešním videu se podíváme na to, jakou metodu používáme my u digitálních architektů, k tomu, abychom právě doměřili ten propad těch dat a byli schopni vytáhnout alespoň některá data uživatelů, kteří zkrátka si nepřejou být sledováni. Ale děláme to tak, aby to bylo opravdu anonymní a abychom nebyli schopni, nebo abychom nemohli ty uživatelé spojit na základě klasického identifikátoru, což může být například user ID. Tak. Já vám pro začátek ukážu, jak vypadá takový report celkový. Tak, tady vidíte report našeho reálného klienta, je to e-shop, nebudu zmiňovat, jaký e-shop, nebo čím se ten e-shop zabývá. Každopádně můžete tady vidět nějaký základní metriky. Tady ten začátek, tady ty první metriky nám říkají, jak uživatelé reagují, jak interagují konkrétně s cookie listou. Takže máme tady něco, čemu říkáme consent rate, což není nic jiného vlastně než součet dvou hodnot. Ta první hodnota je allow all cookies, neboli uživatelé, kteří povolili všechna cookies, a allow selection, což jsou uživatelé, kteří si vybírají například pouze analytická cookies, marketingová a podobně, ale zkrátka nepovolí veškerá cookies. Vidíte, že ten nepoměr mezi těmi čísly je v podstatě velmi propastný. Výběr si jako vlastně označilo pouze ani 0,05% uživatelů. A na druhou stranu jsou tady potom uživatelé, kteří odmítli veškerá měření, to znamená rejected all, a těch taky není zrovna málo, pohybujeme se tady kolem 10%. To, co je zajímavé číslo, může být něco, čemu my říkáme undecided rate, který je v tomto případě kolem 34%, a to jsou uživatelé, kteří buď to s cookie lištou vůbec neinteragovali, to znamená, může to být takový ten typ lišty, který je posazený někde v pačíce webu a vlastně mi vůbec nebrání v prohlížení e-shopu nebo webu. Případně jsou to lidé, kteří používají různé blokátory trackerů, to znamená, ta cookie lišta se jim ani nezobrazí, ani nevidí. A nebo jsou to uživatelé, kteří zkrátka přišli a rovnou odešli, to znamená, částečně se tohle dá přirovnat k něčemu, čemu se v Universal Analytics říkalo bounce rate. Já jsem si tady už předvybral nějaké cvičné datum, tady od 1. do 12. tohoto měsíce, a můžete tady vidět aktuální data toho, jak to teď momentálně vypadá. Pro zajímavosti tady můžeme vyfiltrovat třeba mobilní telefon, jak to na něm vypadá, a zjistíme, že na mobilním telefonu se pohybujeme kolem 71%, zatímco na desktopu neboli počítači nebo laptopu jsme kolem 32% pouze. To znamená, mobilní lišty v tomto případě dosahují vyšších čísel, a jednoduše proto, protože na mobilním telefonu většinou ta lišta zabírá velkou část obrazovky a nelze jí zkrátka jen tak ignorovat. Tak, pojďme dál, co tady vidíme. Tady potom to, co jste viděli vlastně nahoře, ty metriky, tak tady jsou ty samé metriky, akorát se
týkají, nebo respektive promítá se do toho nějaké časové údaje. To znamená, tady vidíte všech těch 12 dní po sobě, jak se vyvíjeli třeba allow all rate, to znamená uživatelé, kteří povolili všechna cookies, stejně tak concentrate, kde se snoubí vlastně všechna, včetně těch, co si vybírali, decline all rate, neboli ti, kteří nepřijali vůbec nic, a undecided. Na těchto grafech, nebo minimálně na tom grafu undecided rate, je potom třeba krásně vidět, jak fungují různé marketingové kampaně. Pokud to ten e-shop opravdu přežene, tak tady ten undecided tady může vyskočit opravdu vysoko. Ve chvíli, kdy ten člověk se proklikne na nějakou reklamu, zjistí, že ta reklama vede někam, kde vlastně nechce být, nebo vede na nerelevantní stránku, tak okamžitě odejde a tím se nám zvyšuje ten undecided rate. Tak. Další grafy tady máme. Tady už je něco, co nám říká, jak ten člověk se pohybuje na tom webu a v rámci jakých souhlasů. Takže máme tady typické nákupy. Vidíme, že přes 84% lidí nakupuje s povolením všech cookies. Page views, to znamená procházení stránek, tady se pohybujeme kolem 63%. A v rámci entrances, což je první vstup na stránku, tak jsme kolem 37,5%. Tady je vidět, že ten decline rate je signifikantně vyšší než u ostatních případů. Tady už potom vidíme obecné nějaké metriky, to znamená, můžeme si prohlídnout podle content group, na jakých stránkách se ten člověk pohyboval, nebo respektive na kterých typech stránek se pohyboval a v jakých souhlasech tam zrovna byl. Zase se to tady dá nějakým způsobem filtrovat a vidíme tady i celkový počet page views v rámci cookieless, stejně tak entrances a view banner je počet zobrazení té cookie lišty. Následně tady vidíme další grafy, které jsou pouze detailním zobrazením těchto výše zmíněných metrik a pouze respektují nějakou časovou linku. Tak, teď jakým způsobem my se k těm datům dostáváme? Dostáváme se s tím klasicky v Google Tag Manageru je nastavujeme a nastavují se přes takzvaný measurement protokol. Measurement protokol bereme ten, který zkrátka vytvořil Google, jenom si ho svým způsobem malinko přizpůsobujeme. Takže takhle vypadá typicky measurement protokol, například pro událost page view, která je zásadní. To, co se tady mění, je nějaká proměna, která se v tomto případě jmenuje GA4 ID cookieless, což není nic jiného než jenom prázdná GA4 property. Abychom tohle mohli měřit správně, tak to potřebujeme posílat do speciální Google Analytics 4 property, tak aby se nám to nemíchalo s aktuálními daty o GA4 e-shopu, kde se měří nákupy a další věci spojené s uživateli. Další, co se tady mění, nebo důležitý, co se tady mění, už jsou potom klasické consenty, ty vidíme tady, consents, a máme tady nějakou jasně danou strukturu, functional, analytics, advertising a performance. A to jsou čtyři hlavní cookies, které my sledujeme. Functional typicky by měly být vždycky granted, pokud je ta lišta v pořádku. Můžou být samozřejmě i undefined. V takovém případě pravděpodobně uživatel používá nějaké blokátory a lištu vůbec neviděl. Analytická typicky pro sledování do Google Analytics, marketingová pro nějaký remarketing nebo reklamní konverze a tak dále. Takže takhle vypadá ten measurement protokol, který my používáme na to, abychom posílali tato data. U většiny událostí vypadá stejně a mění se tam vlastně jediné, a to je event name, nebo je název té události, který můžete vidět tady. A v tomto případě allow all se jmenuje consensus accepted all. A k tomu samozřejmě vytváříme nějaký triggery. Většinou se snažíme používat cookie bot jako cookie lištu. Tu si můžeme ukázat rovnou tady.
Takže takhle vypadá typicky cookie botí, cookie lišta, která má nějaká preference. Tady si uživatel může vybrat a zaškrtnout, co chce a co nechce, případně přijmout všechno a začít procházet e-shop. Tak. Zajímavá ještě událost je consent changed, což je nějakým způsobem událost, která se nám posílá až ve chvíli, kdy uživatel nějakým způsobem interaguje s tou cookie lištou a kdy ukončí tu interakci. To znamená, já přijdu na e-shop, jak se to viděli u té cookie lišty, přijdu, označím, nebo kliknu na tlačítko přijmout všechno, cookie lišta zmizí a v tu chvíli nám se pošle událost, která se jmenuje consent changed, a na tomhletom základě to je vlastně jakoby stěžejní událost, podle které my potom stavíme celý ten report a podle které se orientujeme. Protože ne vždycky to lze udělat pouze podle událostí, jako je přijmout všechno nebo odmítnout všechno a podobně, protože ne vždycky ty konkrétní cookies se projeví přímo v tom měření a ne vždycky s tou událostí jdou všechny informace o tom, co si ten uživatel vybral a co ne. Takže proto tato událost je pro nás nějakým způsobem stěžení, ale samozřejmě se to dá udělat i jiným způsobem, ale tahle metoda je v tomto případě nejjistější. Tak. A ještě co se týče reportu, já vám tady můžu ukázat nějakým způsobem, jak vypadají celkově ty measurement protokoly, protože pokud někdo z vás v tom pracuje, tak víte, že jakmile tady mám typ toho tagu, což je custom image, abych si tam mohl vložit na ten measurement protokol, tak v něm se edituje velmi složitě, protože tady není nic, čím bych si ten kód rozšířil, takže bych musel takhle v tom složitě listovat. Což by velmi zdržovalo. Pro tyto případy máme vypsány vlastně všechny tyhle ty measurement protokoly, které používáme, tak abychom je mohli aplikovat, řekněme, univerzálně a změnit pouze některé proměnné, v ideálním případě je nechat tak, jak jsou. Další, co používáme v reportech, je nějaká jednoduchá SQL funkce. Tak. A tahle funkce nám v podstatě vytváří jednodušší filtrování na základě toho, že nám zobrazí jen hodnoty povolit vše, odmítnout vše, undecided nebo nerozhodnutý a selection allow, to znamená, že si vybral jenom část z těch souhlasů. My to můžeme vidět tady v tom reportu. Když projedu až sem dolů, tak tady je nějaký filtr, který se jmenuje consensus DA, může se jmenovat jakkoliv jinak. A ten, když si rozkliknu, tak tady mám právě ty čtyři možnosti těch souhlasů. Tady si vyberu allow all only, tak mi to vybere pouze content groups, které se týkají povolení všech cookies. Samozřejmě všechny tyhle ty kódy můžete nalézt následně pod tímto videem v článku na webu digitálních architektů. Tak, tohle je ode mě pro tuto chvíli všechno. Já se určitě těším, pokud máte k tomuhle tomu nějaké doplňující dotazy, případně byste se o tom chtěli více dozvědět, tak nám určitě dejte vědět. Na webu najdete naše kontaktní údaje, můžete vyplnit náš kontaktní formulář a my se s vámi samozřejmě rádi spojíme a vymyslíme, jakým způsobem pro vás pozbírat taková data, která pro vás budou užitečná a pomůžou vám ve vašem marketingovém rozhodování. Já vám pro tuto chvíli děkuji za pozornost a těším se na vás u dalšího videa.